Dobrý den. Představuji vám k prodeji komplex tří domů o pozemcích o celkové ploše 3041 m² v obci Kovářská v Krušných horách. V horní části stavebního pozemku je budova o dvou nadzemních podlažích, která kdysi sloužila jako opravna zemědělských strojů. V spodní části pozemku jsou dva domy, které jsou stavebně propojené. Prvním nadzemním podlaží rodinného domu jsou prostory restaurace a toalety pro zaměstnance. Z restaurace umístěné v rodinném domě lze vstoupit do druhého domu, kde jsou dvě kuchyně. Za kuchyněmi druhý dům pokračuje. Většina prostor druhého domu byla v minulosti využívána jako dílny a sklady s možností vjezdu z boční strany domu. Chodbou v prvním nadzemním podlaží se dostanete do skladu na toalety pro hosty, do kotelny a dále do druhého domu. V druhém nadzemním podlaží rodinného domu je byt o dispozici 5+1. V bytě jsou tři ložnice a mezi nimi je průchozí pracovna. I přes široké zdi jsou ložnice světlé, a to díky dostatečnému počtu oken. Byt prošel rozsáhlou rekonstrukcí. Kompletně nová je koupelna s hydromasážní vanou a toaleta. Nové podlahy, radiátory, rozvody vody a elektřiny. Také místnost určená pro kuchyň je velmi prostorná a světlá. Menší průchozí místnost je využívána jako relaxační s posezením u televize. Poslední místnost je prádelna s oknem. Oba domy dohromady mají zastavenou plochu 639 m². Dům je připojen na obecní vodovod i kanalizaci. Sportovní areál Klínovec je vzdálen 10 minut autem. Pro více informací mě neváhejte kontaktovat.